Ahoj, vítám vás u 17. dílu Let's Play na hru Destiny. Vlastně v minulém díle, jestli si pamatuju dobře, jsme se zmocnili Takingský lodi, kterou jsme vlastně předělali, to bylo vidět v té ukázce, kterou jsme nějakým způsobem upravili, aby jsme se dostali co nejblíž Oryxovi lodi, velký, protože ona má takovou zbraň, kterou vlastně, když vytvoří jakou vlnu, tak všechno kolem sebe zničí, takže se k ní žádná loď nedostane. Takže vlastně technici na naší planetě, vlastně na Tauru, upravili tu jejich loď tak, aby vlastně se co nejrychleji přiblížila vlastně k té lodi, ještě než se vypustí vlastně ta vlna, aby jsme se mohli transportovat na tu loď, takže uvidíme, jak to dopadne dál. Takže konečně už jsme se dostali do fáze, kdy se vlastně dostaneme na Oryxovu loď, takže jdeme na to. Je tady ta obtížnost, jo, dá se zvednout na 240 light, tak na to máme ještě čas. Na to se napiju. A myslím si, že bude nějaká cutscéna, tak uvidíme. Jinak zase opět hraju o půlnoci, takže nebudu to tak moc hřvát. Budu takový trošku tiší. Tak a jsme tady. Dáme Oryxova loď. Musíme se k ní přiblížit, co nejrychleji to půjde. It'll never fire again. Just don't forget to plant the transmat link so other guardians can land. Not everybody's got stealth tech and a ship that smells like hive. Good luck, Guardian. Activating stealth drive. I'm picking up fluctuations in the power conduit. Oh, relax. I modified the tech myself. Probably just Saturn's radio storms running interference. It's malfunctioning. Did you break my stealth drive? You think they can see us? Tak já jsme na ní, jak se sami mohli vidět. Já počkám, až dokecá Ghost. Head inside, see if you can find whatever's powering that weapon. New mission. Jak jste mohli vidět, tak vlastně jejich zaměřovací systém vlastně detekoval tu loď i přes ten stealth. Takže jsme se na poslední chvíli transportovali na jejich palubu. Vy můžete vidět tu zbraň takhle z dálky. No a jsme vlastně na té lodi, jo. Je to fakt strašně nádherný, takový poutavý. No nic, jdeme dovnitř. Tady vlastně vidíte vlajkovou loď samotného Oryxe a všech těch takenů, těch hnusáků, co nás tady naháněli celou dobu. Tentokrát už máme možnost Oryxovi natřít prdel. Jinak tady jsou dva možnosti, jak Oryxe porazit. První, ta jednodušší, to je vlastně utkat se s ním tady v té příběhové části, kde ho vlastně porazíte normálně sami, ale porazíte ho jenom v té story části, jo. A pak je ještě jedna možnost se s ním utkat, a to je v raidu, a tam už je to teda podstatně těžší, ale mnohem výživnější, co se týče lootu.
takže doufám, že to taky jednou natočím. Každé ty raidy jsou tady fakt jako na hodně dlouho. Když je to dobrá parta, tak je schopná to dát za 3 až 5 hodin, jo. Když jste jakoby nováčci, tak je to ještě díl. The bridge across just vanished. Give me a second. I'll check with Eris. Nevidíte, takovýhle plošiny, ty jsou vlastně neviditelný. Se zjeví vlastně v momentě, jak se na ně stoupnete. A nebo když použijete vlastně ghosta, tak se vám takhle ukáže. Kudy by to ještě šlo. Tak. Pokračujeme. Ale první tejkní. Dá se říct, že vlastně tohle je jejich domovský prostředí, jo. According to the world's grave, the hive ingests those worms, not for sustenance, but survival. Spores, moths, and worms, all things Earth's ancestors believe are dead. Just a thought. Myslím si, že tady někde je škvíra tady. Jinak tady ta loď vydá fakt za celou mapu, jo, pomalu. Je rozsáhlá stejně jako ostatní planety, tady fakt strávíte celý zbytek té hry. Tady strajky, raidy, je to zajímavý, fakt mě to tady baví. Paradoxně střílím jejich vlastní zbraní. Tohle zbraně jejich technologie. Scratch the surface of the dreadnought. Tak další skákačka. Hive keep vital operations deep in the core of their architecture. You're gonna have to get your hands dirty. Tak teďka vlastně dáme tudy. Oh, tak to je tady úplně běžný tohle. Naštěstí nás to objeví hned kousek, takže v pohodě. A to tam je ještě plno skákaček, který jsou normálně na čas, jo. Tak. Ten na tom začátku je relativně klid, jo, až budete víc v tom středu, tak tam můžete jako hukot. Kate, what do we do? Okay, hold on. Eris is going on about breaking the necrotic... Ah, just shoot it. Ah, there's a shield up. Let me take it down for you. Tak, jsme co si aktivovali. Nějakým způsobem poškodili, nevím. Jo, musíme to zničit, ano. Si vzpomínám. Nepřijde mi to v ruku nic nějak účinná. Tak. Okay, it's down. But I'm picking up other channels to the weapon. Přiznám se, že vůbec nevím, co bude následovat, ale jako, asi nic dobrýho. Ajajaj. Kamarádi. Dobrý den. Tak.
ještě, že mám takhle dobrou zbraň na ně. No. Tak to jsem nevychytal. Nedáme se repete. Já totiž jsem zvyklý hrát za Huntera, takže vlastně tady ten jetpack u toho Titána se na to vždycky musím zvyknout. Jo, stačila jim jedna. Tak pojďte. Ne, tady to oko. Jo, tady ten kolce se mnou táhne už pěkně dlouho a myslím si, že nejlepší kolt, co jsem kdy měl. Tak další. Tak jo, takhle napucujem pěkně. Třeba dva zásobníky do toho. The weapon's cycling down. Let's find another channel. Čau. Hovada. Padla mi nějaká plíva. Tady už začínají padat takové trošku lepší věci, ale to neplatilo tady u tohle lootu. Šváby. Ty vole. Pička. To je ten kolt, je úžasný, ty vole. Tak já se nepamatuju, že bych ty vičky někdy zabíjel. Co nám čeká? Ještě kaliťácká věčka, taky dobrý. Ty vole, by to. Co se mě střílí tady, jo, jo, už to vidím. Ne. Tak, paráda, dobrý. Bylo to těsný, ale dobrý. Se podívám, nic moc. Ty vole. Furt nic, jo, to si já to prdel. The weapon's down. Jo, začali jsme to zbraň, jasný. We need that transmat zone up and running. There's a massive hull breach near your position. That'll be your best bet. Jo, tady. Tady vlastně se dávají takový kameny do těchto těch soch a vlastně se tady spouštějí bosové a chodí se na to ve velkých partách a tady fakt jako padají dobrý věci. To vám taky pak někdy ukážu.
vlastně v téhle úvodní části tady ještě jakoby nikoho nepotkáváme, jo. Tady se mi ta loď teprve jakoby představuje. Pak se tady hemží hráčema. Tak máme to tudy. A nějakou pasivku, která mi umožňuje, že vlastně chvíli sprintu mnohem rychleji. Já jsem splnil nějaký úkol. Já si pozbírám tu munici, co z nich spadla. Jak připomínám, jde furt jenom o story část, jo? Takže to, proto je to takový jakoby jednodušší, potom ty kooperativní věci jsou mnohem, mnohem těžší. A mě se tady obnovují furt úkoly nový, prostě furt máte co dělat. A to se všechno ukážeme v budoucnu. Tady můžete vidět marťanskou loď, která vlastně tady prorazila díru do toho trupu. A udělala takovou invazi na ně. Tak je tam už vidíte. Zase kabalové, že jo. Vlastně tady bojujou. Ty vole, těch přiletělo. Radši schovám. Taká blbý je, že ty kabalové střílejí i po mně. Já tady pomáhám a jim to vůbec nezajímá. Ale najti. Co už nepříjemný. A s tímhle koltem je to v klidu. Activating transmat link. Our ship is inbound. Tak a teďka vlastně od této chvíle. Počkám, až dokecá zase. A moje loď. Ty vole. Guardian, take care of that tank, or the transmat zone won't matter. Ježišmarja, ty vole, tam ten tank. Já jsem chtěl říct, že od této chvíle vlastně se budete objevovat tady, když tam poletíte. Přesně u této vlajky. Oh. Taky jsme mu tam jednu poslali. No, ukáže nám ještě náboje. Tam nějaký nazbíráme. Tak jsem se nabach na ty kabely. Tak, máme. A tady ten raketák mu dává, to je dobrý. Ještě máme jednu střelu. Tak a jdeme si pro další náboje.
prdele, jsem se nějak zasek. OK. A rychle do prčic. Tak, kde je ten tank? Tady. Jo, je po něm. Super. Co ještě vypořádáme s těmi kabelemi? Unorthodox mission. Your victory, no matter the method, is a Vanguard victory. You have our thanks. Everyone loves a bad idea when it works. Now, excuse me, Guardian, I have to go have an uncomfortable conversation with Eris about her ship. Get home safe. Ještě tady budu chvíli škarlit tady ty bluny, tady nic nepadlo, koukám. Tak, už jsou fuč. Tak schválně dostanem něco. No, takže nic. Podíváme se na tower. Určitě nám budeme dostat nějaký úkol. Tak já se nejdřív podívám, jak se to stalo za to, když je to zelený. Jo, tady to nevíme. 50, takže nic. Zbraň taky plývá, no tady to je úplně jasný. Takže vlastně nic. OK. Tower je jasný. Letíme. Teď je vlastně planeta to planeta. Teď je vlastně ta loď to Oryxeno má zpřístupněná díky tomu, že jsme tu zbraň zničili. Teďka už tam vlastně budou lítat Guardian jeden za druhým. Tak, tady si proměníme engram. Pojďme se, co jsme dostali za tu helmu, jestli bude lepší. Tak ukáž. 56, jo, je lepší. A ještě co to bylo vlastně? Zbraň. Tak tomu koltu se to furt nevyrovná. Takže tady to máme dva je. Takhle. Super. Kolik máme peněz? To je málo. Já mám možnost si koupit teďka nějakou zlatou věc. Exotickou, ale nemám dostatek financí, abych si to koupil, a ukážu kterou. Tady vlastně, když budete mít Exotic Shard, to je tohle, tak díky tomu vlastně můžete infuznout exotickou věc, anebo si tady koupit nějakou exotickou věc právě. Tam vidíte Exotic Shard, že na to potřebujete 250 a 2500 těch Glimmer. No já jsem uvažoval, že bych si koupil nějakou headku, případně něco na sebe, protože exotickou zbraň už mám a můžete mít jenom jednu. A vlastně tady, kdybych si koupil nějakou jinou,
tak by se to prostě rovnalo tomu Coltu. Tady ten mám teďka já. Kdyby si jakoby třeba tohle, tak to je jakoby druhá zbraň, takže já si nějak nemůžu mít dvě, takže by to muselo nahradit ten Colt a já momentálně nemám nic, co bych místo toho Coltu mohl dát. Možná až mi padne něco lepšího, no, uvidíme. Takhle do začátku. Takže jsem si říkal, že spíš si vezmu něco na sebe. Můžete mít exotickou věc vždycky jenom jednu zbraň a jeden equip. Nemůžete mít celý set, což je docela škoda, ale tak už je to tak nastavený. Dříve jsem vlastně tady o těch věcí nemluvil, protože jsme ještě nemohli ani mít, takže to zmiňuji až teď. OK, takže jo, ještě tady mám. Oryx has bled us. It's time we bleed him. Tak. We need real intelligence to get to the tip. Tady jsme dostali jednu věc. Jsme dostali Titan Mark. No, jsme to fešáci hned. Takže paráda. Jinak pro tenhle díl by to bylo asi všechno. Úkol máme zadaný další. Proč končím už teď? Psali jste mi, že jestli nemůžu dělat ty díly kratší, tak jsem si říkal, dělám to taky pro vás, takže se budu řídit vašema žádostma a hlavně by to vyšlo takhle pěkně jeden úkol, jeden díl, takže když ten úkol nebude úplně kratoučkej, tak budu dělat jeden, když bude nějaký krátkej, tak udělám dva. Takže jak říkám, pro tenhle díl je to všechno, doufám, že vás to bavilo a doufám, ty, co to vlastně neznají, tak mohli teďka vidět Oryxovu loď. A já se na vás těším teda zase u dalšího dílu, takže se mějte hezky a ahoj.